A moje, když jsme tady vymrdali dva, proč to tady furt jsme? Pálem mu na hlavu a nic. Nic. Měl jsi počkat až to. O, dobrý. Otočte to někde. Mám to otočit? Jo, no, zkus to otočit. Ježiši, on už mi vyšel z jiný strany. Vpravo, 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 brčko, vpravo. Mimo jiné. Vpravo i vlevo, vole, jsou. Už tu mají kameru někde. Za sedačku ti hlídám, jsem tě. To neměl být nikdo. Ty vole, co dělám? Já ten půz ještě žije, ty vole, není někde u schodu. Půjde někdo u schodu. One up, four remaining. Kaj jsi, Senťo? Drž. Dělám jinak. Nevím, jestli mám jít s dronem. Já mám drona, vydrž, já pojedu. Mám minutu a mají minuta, ale. Ty, on je nahoře, on je kamo, nahoře úplně. Prčku, když to projdeš, prvá jdu na tebe. Doleva, doleva, je vlevo. Kde tu? Je vlevo a v místnosti u bomby je tam nějaký pokládáš na tu pračku, tak tam přesně byl. Tam v té malé místnosti? Jo, ne, ne, ne. Jak je ta you pračka? Tam v tom rohu, u schodu. Jo. Furt tam bude. Pomalu dolů. Dole, vlevo, vlevo, vlevo. Vlevo? Jo. Já tady budu dělat bordel. Tam už není, takže bude vlevo, podle mě. Tak zkus plátnout. 15 seconds. You have dropped. Jo, leží. Pěkný. Nemám ace? Já jsem tam šel. Ty král. Brčko, klobouk dolů, vole. Brčko zajebal hru jako svině teď. Door barricade deployed! Jsi kvalitní? Vůba. Hnusná. No. Podspí se. Banán kaun? Kuře. Ha! Který? Na skylightu. Na střeše. Ale nevím, co to bylo. Někdo to byl? Jako jeden asi na schodech tady. Tak ať. Tak ať. Ostří, no. Jo, je tam. Jde nahoru? Nevím. Mám ho. Op 4, last stop standing. Nice. Reloaded. Deploying heartbeat sensor. Na té kameře nevidím, Jirko. Vacha, vlevo vyjel dron ze spodu. Jak jsou schody? Dolů? Po tebe? Tak od tamtud vyjel dron.
Je za čupka, vole. Bože, já jsem jako dole v kuchyni a mě to napíše, že pokud vylezu, tak mě to odhalí, vole. A kde je ten smuk teda přesně? Podívej se na mě od rana, měl by být v tom okně. Ty tam vidíš, že? Nalevo. Jo. Koukej na to drona. Mě někdo dal hlavu. No mě, bo... Pěkně. To jsem ne, to svět nežral. Bandit je na chodbě u vstupu na Ačko. Jdej z haly, jak bys ho... Počkej, on banditu ale zabil. Jo, no, jo, vidět, jak doktor je u vlaku. No, měl by ho zabít. A kde tam přesně, nevíte? Byl ve velkým vlaku. No, na pravý straně u stěny. To tam jak míříš. Přesně. Op 4 eliminated. One friendly remaining. Jo, můj pro aim se ukázal. Mm-hmm. Ty vole, to je pičovina. Eška už to tam capture. Biohazard container securing pause. Take out the hostile. Ještě rád, co ještě zahraje. Je, nevíte. Ne, jdeme rychle všechno. Ale byla na droně. Ticho. Teď ví, kde seš. Tak ty jsi měl kurva štěstí. Vlevo. Vlevo ničí dveře. Tyhle jsou už rozbitý. Pacha na tu díru, ať nevpadneš. Jo, je tam. Op 4 is securing the biohazard container. Tak ty výborně. Tak ty teď je biohazard container. Oprce jí nožem. Je pí. On tam kempí. Děláš si píču. Herko je na lev, na pravo. To už ty. Tam kempí. Tam vole, vole. Bakaveira. No a tam byl napravo. Ti tam proběh. Vidíš ho? Vidím ho. Reloading, cover me! Ale zaštítám vlevo, smoke. Ty vole, ne. To je pochcánek, vole, bych... Pacha tam měl, prosím, naproti, dveřích. Tam je, jo. Byl ten doktor, vole. Doktor. Počko, zahrál, ty vole. Op 4 eliminated. A kdybych mu to nezapakoval pětkrát, vole, tak vole, možná ho nezabije, vole. Jirko, někdo mi tu pobíje nahoře.
od garáže, od balkonu. Nahoře. User joined your channel. Cheers. Ciao ciao. Nice. Throwing frag grenade. Ty vole. One op four remaining. A prostě čekal na mě, ach jo. Kde? Já se netrefím. Garáž byl. Nice. Pokryvám to ze zadu. Jakoby ne od control roomu, ale ze zadu z toho druhého okna. Jsou tam dva teďka ze zadu. Už je ani stvička. Nice. Mám jenom jeden zápek. Dostal dvě sody. Je zraněná, Eška je zraněná. Je na chodbě. Já už jsem vevnitř, vole. Eška je zraněná. Brzde, jde pro ní, jde pro Ešku, jde pro Ešku. Alebo, sorry. Zvednu Ešku. Tam kouká čajík. Jdou po schodech nahoru. Mají 30 vteřin. Jdou po schodech nahoru. Jdou chodbou. One up, four remaining. Good. Pojďte, splač. Nice. Nic nepište, zrte na. Však jo. To. Pěkně brko, pěkně. S 11 hapkama. Má tam rozbití okýnko. Přesně. To tady. To už to tak vypadá, že jdem přes malou. To nevím. Já mám drona. Ano. Pojď tady Brčko popoložit. Žiju. Prava, leva, střed. Tady to je čistý balku. Zničil mi kameru. To je jako od malý věže, kdyby vypřebovalo. Ty vole. Valkyra tam byla za tou stěnou Brčko v té místnosti na Bčku. Ale bože. Ty pičo, ale ty sereš. Co dělá ten kuko tady nahoře? Pěkně. Help him. Ten debil, ty vole, tady nahoře vodro není, vole. No, to mi dáš sám, vole. To má laser, ten debil, vole. To zkouší, ty vole. The diffuser has been secured. Oh. Jsi sám tu mrtku. Deploying drone. Máte 59 sekund, to je dobrý. Čemu tam běže na AS? Ale to kokot, vole. Kitchen first. The user is
Tam tady to. Tam je klimorka. Friendly, last operator standing. 15 seconds. The diffuser is now secured. 10 seconds left. 8, 7, 5 6, seconds remaining. Yeah, musíš plantit. Nevadí. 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 N